Pátý zápas čtvrtfinále playoff mezi Duklou Jihlava a Frýdkem Místkem bude hodnotit Michal Důraz, autor dvou gólů. Michale, bylo to už takové, že jste kontrolovali ten vývoj utkání, protože tři góly během třech minut? No, tak kontrolovali, říkám, chtěli jsme do toho dobře vstoupit, hlavně do toho utkání nic nepocenit a to se povedlo, ta první třetina vyšla skvěle, od toho se to potom odvíjelo, no, ale říkám, celý zápas jsme nepolevili a šlapali jsme a dotáhli jsme to, si myslím, v poklidu do vítězného konce. Celý zápas byl poznamenán spoustou vyloučení, hlavně tedy v závěru, kde padaly i osobní a tresty do konce utkání. Vy jste využili pět přesilových her, což se málo kdy v zápase stane, takže přesilovky teď vám jdou. No, tak jdou, no, tak jasný, dneska určitě to procento je krásný, toho využití a jsme rádi, že nám to tam napadalo, protože říkám, to sebevědomí se určitě těma proměněnýma přesilovkama zvětšuje a doufejme, že to takhle bude pokračovat i v té další sérii. No. A právě další série, to jsou Rytíři Kladno, se kterými jste hráli dlouhou sérii předloni. To byla série ve čtvrtfinále na 7 zápasů, takže výhled do této série a případně i tip, jak to všechno dopadne. Tak tipovat nebudu, my se budeme snažit podat co nejlepší výkon a hrát tak, aby se nám to prostě povedlo tu sérii zvládnout, ale jak už jsem řekl, bude to určitě strašně vyrovnaný a my se na to teďka musíme dobře připravit a budeme, říkám, dělat všechno pro to, aby jsme to zvládli.